Činka připravená a nastupuje Bouševá, Slávka, Bíl těžké atletiky, Železná koule.
Pokud je to platný, dva po jednomu hlasu rozhodčího. My naložíme 180 kg na činku pro Zedníka Tomáše, který následuje Kolář, Andrej, Ryšák, Dominik, Kajuze, Toman, Kováky. Nyní se tedy nakládá 80 kg pro Zedníka Tomáše, autobus Jablonec Sadnico. Činka připravená, nastupuje Zedník Tomáš, autobus Jablonec Sadnico. Činka připravená a nastupuje Kolář Ondřej, Jablonec nad Nisou. Pokud je to platný, všemi včemnosti rozhodčí. 190 ponecháme na čínce, pro závodníka Ryšavého Dominika, po něm následuje Lipská Tomáša Činka připravená a nastupuje Ryšavý Dominik, T. J. Landstrom. Pokud je to platný, že může do nás se rozhodčí. Nyní 195 kg na ložbené činku pro závodníka. Po něm následuje Tomáš Kováček, Horák Jaroslav, Němec Jaroslav, Kováček Jakub. 195, činka je připravená a nastupuje závodník Lipka Josef, SK Fitness Gym Olomouc. Pokud je to zlatý, všemi všemi nosí rozhodčí. 202,5 kg naložíme na činku. Bude to pro závodníka Tomáše Martina, KST, Martin Čáslav a AC Čáslav. Po něm nastupuje Horák, Němec, Sedláček. Činka připravená a nastupuje Tomáš Martin, CST, Atlantik, Čáslav a AC Čáslav. Pokud je to platný, všemi všemnosti rozhodčí. Nyní 240 kg naložíme na činku pro Horáka Jaroslava, který je od Němec Jaroslav, Sedláček,
skupinka připravená a nastupuje Horák Jaroslav, který je Olympia Zlín. Podívám se na sedláče. Činka připravená a může nastoupit Němec.